Je tu druhý díl pořadu v zóně z TK27. Vítám vás v Teplicích, na Stínadlech, v klubu, kde jsem posledních 8 let své aktivní kariéry působil. Rádi bychom vám dnes přiblížili pozitivní změny, které se letos v tomto klubu odehrály. Toč, kolik to stojí? Těšil jsem se dost, vlastně letos jsem se byl podívat jenom jednou, když hráli s Pardubicema a ten zápas vlastně nezvládli, bo tuším, že to bylo s Pardubicema, takže když jsem mi pak šel pozdravit do kabiny, tak ta nálada nebyla nejlepší. Vím, že Zdenko Frťal a místní Alex Ferguson se úplně nesmál na mě, ale viděl jsem je rád a mám pocit, že dneska si to vychutnáme trochu víc. My jsme se rozloučili, si myslím, super, jako já Teplicím dál fandím, jako když jsme ukončovali tu spolupráci, tak Teplice se mnou prodloužit smlouvu chtěli. Já jsem si tam vybral trošku jiné věci, ale podali jsme si ruku a úplně jsme, nechci říct, že tu kapitolu neuzavřeli, ale rozlišli jsme se určitě v dobrým. Čekaj, tady přejdeme jenom. Jako tím, že vlastně teďka jezdím i do Ústí, tak což je taky, že jo, na tím stejným směrem, tak asi po žádný dálnici jsem toho nenajezdil tolik, snad jenom po D1 z Prahy do Jihlavy, když jezdím do studia. Vzpomínám i na spoluhráče starších ročníků, nebudu zmiňovat, kdy se zastavilo na cigáro prostě na kraji Prahy v půlce cesty a pak i v Teplicích, takže jo, mám spoustu vzpomínek no, na tohle dojíždění, protože spousta těch hráčů prostě bydlí v té Praze, takže skrz dojíždění jsem vlastně i jako intimněji poznal spoustu spoluhráčů, no. Jo, tak 8 let je 8 let, viď, tyjo. To prostě člověk nevymaže. A úplně se tady na ty pocity nepotrpím, ale cítím je, no. Tak jsi tady, pane Ondřej. Jak je to možný? Chtěl pokecat po tom Bčku, abyste ujel. Ne, jo. Ty jsi byl namistrovaný, tak co si bolídá, už ne? Vůbec nevšiml. Jo, ty běháme. To půjde na dračku. Dva měsíce ti dáváme. No, na co? Na smlouvu. Abych se předvedl jako? Ne, aby jsi se ještě vedlejší ten závazek, festiáky dva a jdeme na to. No. Tak ty vole. Vy to stačí. Máte nejlepší rok, co tady nejsem. Je, on je tady šéf. Čau. To je pravda, já jsem konsternován. Ty jsi jeho jednou. Děkuju. A já ti tady dávám. Bomba. Já jsem tady, že jo, hrál dlouhý roky taky. Vlastně některé sezóny byly úspěšnější, pak jich hodně bylo jako víc neúspěšných. A tady ta éra právě, když vy jste byl jako ten sekretář nebo tady na těch pozicích, tak hodně se zmiňuje jako nějaká ta zlatá éra teplického fotbalu, plná těch jako srdcařů, těch kluků, který tady vyrostli, který tady měli to srdíčko. A mám pocit, že nějakým způsobem teď se to k tomu vrací, ať už vidím, že jo, trenér Zdenko Frťala, sportovní ředitel Štěpán Vachoušek, vidím tady jako mutace kolem toho klubu, jako lidi, kteří pocházejí z tohohle kraje. Tak bylo to nějakým stylem vaše krédo, když jste nastupoval do té pozice vlastně toho ředitele? Musím říct, že jednoznačně, protože já zastávám vlastně tu pozici, že ta firma, jakákoliv firma, je prostě o lidech. Jo? A v tom sportu, ve fotbale je to především. Takže jsem to takhle chtěl postavit na těch lidech, na těch odchovancích. Když jsem přišel, už tady byl Štěpán Vachoušek jako sportovní ředitel, Pavel Verbíř jako vedoucí mužstva, ale určitě jsem chtěl ještě jako to přitvrdit. Takže vlastně přišel na mládež Zdenko Frťala s Honzou Reskem, což je taky jako velká ikona teplického fotbalu a taky reprezentant. Takže to tak, že prostě každá firma, když v tom máte srdíčko, tak věřím tomu, že tomu dáte ještě víc než těch 100%. Takže to si myslím, že na tom bychom měli postavit vlastně celou tu filozofii. Dobrý, dobrá, jestli tam je hojíš. Ahoj. Kolik mám času, Martine, ještě? Hele, tak 15 minutek. Co ty tvoje legendární kilometry za zápas? Dneska jsem na 9 kilometrech a ještě nezačal zápas, takže ono to zase nějakých 15 tak bude určitě.
to vnímáš ty, jo? Že vlastně třeba před těma dvouma, třema rokama Teplice byl takový šedivý klub, všichni ho odepisovali, mluvilo se o tom, jako ty do ligy nepatřej, jako velký stadion, nechodějí tam lidi. Hele, my jsme to takhle vnímali taky, proto vlastně jsme k té vizuální identitě přistoupili, protože když jsme přesně seděli s Rudou Řepkou před nějakýma těma 2,5 lety a řešili jsme to, tak jsme přesně říkali, hele, my jsme takový jako šedivý klub, měli bychom s tím něco udělat, tohle to pro nás měl být jakoby ten impuls, kterým to nastartujeme, ta vizuální identita, a vlastně od toho se to mělo všechno jakoby dál odvíjet, aby jsme se posunuli někam trošku jako do budoucna. Já když to jenom vlastně z té své vlastní zkušenosti, že jo, jak říkám, působil jsem tady, tak ty první sezóny, co jsem vás vnímal jako ředitele, tak jsem měl pocit, že ten váš nástup byl jako pozvolný, že jste úplně jako neměl nějaký výrazný věci, který bych se já všimnul, a pak se to vlastně zlomilo tím, jak jsme měli tenkrát tu schůzku a bavili jsme se o té nové vizuální identitě toho klubu, což mě jako v ten moment hodně překvapilo. My jsme tam řešili nějakou jako možnou třeba hudební spolupráci a tak, tak jsem si říkal jako, když jsem z té schůzky odcházel, že vlastně wow, to je jako dost odvážný krok. Jak na tuhle dobu vzpomínáte vlastně, jak dlouho jste to připravovali, dělali jste si třeba nějaký průzkumy, jo? Nebo jaký zatím bylo to pozadí? V tu chvíli vlastně, když jsem sem přišel, tak jediná taková priorita, úplně ta nejvyšší, byla vlastně, že potřebujeme udržet A-team v první lize. Jasný. Což bylo jako fakt jako na hraně. Mm-hmm. A pak jsme si říkali, hele, tak dobrý, sport jsme malinko jako vyřešili, protože jsme se udrželi v lize, a teď pojďme udělat něco jako velkýho, fakt ať jako začneme jako řešit to, jak vypadáme, jaký máme ambice. A našli jsme velmi šikovného kluka, Karla Hejka, tady z Litvínova, což není jako daleko. A ten se zabývá jak hokejovými drezy, tak fotbalovými. A trošku i dělá jakoby kritika na tohle téma, tak jsme si říkali... Jsme si bavili v autě, že to je autor twitterového účtu Dressblog, říkám to správně, že jo? Jo, tak jsme si říkali, hele, proč, bude to možná jako zajímavý, že pojďme udělat z Kozla zahradníka. A když jsme ho oslovili, tak myslím, že ho to upoutalo. A opravdu jako začal neskutečně fungovat. A nebylo to jenom jako, že dobře, přinesu vám nějaký návrhy a vy si vyberete, a bylo to jako dotazníky probíhaly a tak dál. Jo. Jo, to znamená, lidi vlastně se vyjadřovali, co je pro ně důležitý, jo, co si myslí, že znamená klub a tak dál. Takže skutečně jako jsme to vzali od píky a musím říct, že ten výsledek byl jako fantastický jako pro mě. Ještě taková krátká suvka, já jsem ten večer tam byl, přítomen v sálu. Vlastně ty jsi ten gala večer i moderoval, takže s Rudou jsme si to rozpůlili. Takže jste si přes všechen tenhle tlak jako na sebe přibrali ještě tohle. Jak vás to vlastně napadlo? Působilo to vlastně dost autenticky v mých očích, že to jako vlastně byl dobrý krok, ale taky jako asi to není vlastně primární zaměstnání, tak jsem si říkal jako do jaký míry to zvládnete. Tak jak jste tohle vlastně jednali o tom, přemýšleli o tom a tak? My jsme samozřejmě, když jsme to představení chystali nebo přemýšleli o něm, tak jsme řešili to, že bychom měli nějakého moderátora. A právě potom, když jsme to tady víc rozebírali jako s Tomášem Vobořilem, který vlastně dělal ty videa pro to představení, tak nám z toho vyšlo, že právě pro nějakou tu autenticitu a pro ten jako už vztah s tou žlutomodrou rodinou by bylo lepší, kdyby jsme to vzali prostě na sebe, buď já nebo Ruda, nebo jsme si to rozpůlili a dali jsme si tam takovej pracovní název, že to má být jako Steve Jobs, když prezentoval eplácký věci. Takže tady z toho jsme vycházeli a vlastně pro mě to byl takový jako návrat na pódium v roli moderátora, protože já jsem v shodou okolností v Domě kultury, kde se to konalo. Máš zkušenosti nějaký? Tak jsem moderoval Vánoční akademii Gimplu. Aha. Vlastně pro mě to bylo jako hrozně fajn, že jsem to mohl vzít i na sebe. Jako já si vzpomínám, že pro mě vlastně ten turning point toho, ten bod zlomu, kdy jsem si vlastně řekl, že by to mohlo být fakt dobrý, bylo to video, který jste k tomu udělali. Tam mi přišlo, že, a teď vás nechci urazit, jo, ale s tou produkcí toho YouTubeového kanálu a těch jako toho obsahu, který se tvořili do té doby, takže to vlastně bylo fakt třeba o 3, o 4 prostě step, možná i o víc. Jako, no, tak popiš mi vlastně tady to, jak jste řešili, zmínil s Tomášem Vobořilem, ten vlastně asi to video dělal, tak. Že toho jste přibrali do týmu. Tak, v podstatě to bylo tak, že my jsme, nebo vlastně v té minulé sezóně, začali s Tomášem víc spolupracovat, protože jsme objevili jeho talent pro tvorbu videí, který jeho to vždycky bavilo. Ale vlastně nikdo o tom pořádně nevěděl a jako musím říct, že to, co on dokázal zprodukovat a jakým stylem vlastně sám, to je jako neuvěřitelný.
My vlastně máme v plánu se i pak bavit konkrétně s fanouškama, aha, co se jim tady z těch změn vlastně líbí nejvíc, i třeba proč znovu začali chodit na Teplice. Mohl bys ještě přece jenom na závěr vypíchnout právě určitý konkrétní věci, které máš pocit, že nastartovaly tuhle pozitivní změnu, co se týče Teplic? Hele, já si troufnu říct, že jsou dvě a vlastně přišly těsně po sobě. Byl to příchod Zdeňka Frťaly a jeho realizáku, protože ty lidi vlastně najednou vnímají, že celý ten realizák jsou zase srdcaři. Jako jsem bavil se o tom, že marketingovým týmu jsme srdcaři, tak to stejný ty lidi vidějí i od toho realizáku a tak. A takže to si myslím, že byl jako jeden zlomový moment. A druhý si myslím, že je to, že přesně, že jsme jim tady začali nabízet něco jako kolem toho fotbalu. A jim se už to prostě, dneska už to publikum je natolik jako složitý obecně, a nemyslím jenom to fotbalový, že už prostě nestačí jenom těch 90 minut té hry na tom hřišti, ale je to o tom, že jim musíte dát nějakou jako nadstavbu, která je bude bavit i kolem toho. Dobrý jídlo, nějaká zábava a tak dále. Takže tohleto si myslím, že jsou ty dvě věci, které jako to mohly asi zlomit jako nejvíc, aby se zase začalo chodit na Teplice. Mm-hmm. Paní tady uklízí dlouhý roky, že jo? Kolik let tady jste? Já už jsem tady dlouho za roky, jsem tady 13. Co tady jede nejvíc? To páni tady na bránku. To nebude fit. No, můžete vidět. Čau. Můžu si kovou jednou? Oh, no, lepší je, když to trefíš břevno na ten záběr, to ne? Spousta z vás určitě a chodíte do té fanzóny. Tady je to lepší, ne? Jsem, že se kopnou to tak. Do hradu už nechodíte. Se nepodívat nikam? Směřujeme vlastně do nového sektoru pro domácí fanoušky. To bych ze svého pohledu třeba zmínil jako třetí největší změnu, kterou letos vnímám, že jste vlastně spojili ty dva sektory. Nás za to všichni všude hrozně chválej, ale já vždycky říkám, že tohle vůbec není naše zásluha, tohle je fakt zásluha těch fanoušků. Že sami se domluvili. Takové. Tak, ono to bylo tak, že vlastně loni po sezóně tady hráli, Bčko hrálo zápas proti Mostu a oni si to na tom zápase vyzkoušeli, kde fandili společně a vlastně se jim to zalíbilo, pak šli někam na pivo, vyříkali si nějaký asi historický, co tam byly, třenice v něčem a dali se prostě dohromady na tuhletu sezónu a za náma vlastně přišli jenom s tím, jestli jako my jim pak vyjdem vstříc s tím, aby si tady měli kam pověsit vlajky, stupínek pro speakera a tak dále, takže jsme s nima pak řešili tyhle ty věci. Ta návštěvnost šla nahoru, že máme prostě víc lidí i na těch malých zápasech, ale jo, i když tady to bylo... To je třeba zvětšení. Hele, dneska jako na průměrný návštěvě se bavíme o nějakých asi 1700, jsme víc než minulou sezónu. Samozřejmě tam s tím zahybala Sparta Slavie, ale opravdu i na ty zápasy vyloženě, jako když byla zima v únoru a tak dále, tak tady vždycky bylo minimálně nějakých 2,5 až 3 tisíce, což prostě loni předloni byly zápasy, na kterých sem přišlo třeba maximálně 1500. Je ještě něco, co si ty fanoušci přejou a chtěli byste třeba do budoucna dělat, nebo jak tady v těch oblastech přemýšlíte? Hele, já si myslím, že třeba určitě na čem bychom potřebovali zapracovat je nějaká ta infrastruktura toho stadionu, protože přeci jenom jde prostě vidět, že je to přes 20 let od poslední rekonstrukce, takže třeba pomaličku se začíná pracovat na nějakých toaletách, zatím jsou opravený v sektoru hostů, kde to fakt bylo jako katastrofální, když se to tak řekne. Ale ani ty další jako nejsou ideální v těch domácích sektorech, takže třeba tady na tom tohle je prostě nějaký úkol jako do dalšího období, na čem by to chtělo zapracovat, aby zase ty fanoušci se tady cítili trošku líp. Budeme tady nebo? Budeme se vás, chlapi, zeptat na něco? My to natočíme akorát. Fanouškovskou změnu tam vidíme, obrovskou. Jo, jo, jak to myslíš, fanouškovskou? Tak domluvili jsme se mezi kotlama, že jo? Chodíme fandit spolu, je to znát, si myslím. Na základě čeho vlastně jste udělali tu domluvu a proč vám to trvalo tak dlouho? Tam byly nějaký problémy, jo? Názorový pšenice, ideový rozpory, zakopali jste sekeru, jako jo? Přesně tak. Kopala se sekera, chtěli nás tomu i hráči, by se dalo říct trošku. Jo. Začal s tím už i Vondy, Truby pokračoval. Aha. Snažilo se trošku tlačit i vedení.
A hlavně myslím, že se to tam i generačně obměnilo. Fanouškovský kotel, jo, že prostě měli jsme spolu nějaký spory dlouhodobě, že jo, protože my třeba původně patříme k fanklubu, že jo, chodíme fani dlouho, seděli jsme ve 34 a už jako ty signály byly dlouho, jo, ale nikdy nebyla vůle, no, ale to se to prostě povedlo, no. Zkusilo se to, ale tím to vychází, jak je v cajku. Ahoj, čau. Tady se můžem se tě zeptat na něco? Tak po dlouhý době je to úleva, nemusíme se bát jako tu záchranu, že jo. Takže si to o něco víc užíváme a i tím, že se vytvořil ten nový kotel, tak prostě je to mnohem větší zábava. No. Slyšíme to tady vlastně ze všech stran, no, jako co vás k tomu vedlo, nebo jako proč to tak dlouho trvalo, že, než jste to spojili? Ale to je to takový rozdílný mentality vlastně těch dvou kotlů, ale už asi jsme dospěli pořádně, vyzráli, už jsou z nás taky tátové od rodin, takže prostě se řekl, už nás to nebavilo, jako ty malý počty, to, jak se někdo navážel do Teplic, chtěli jsme to zvednout. No, jasný. Dospěli jsme k tomu, že se spojíme. Aha. A jsme za to rádi, že to funguje, no, je to jako super. Nechodíte, jo, pravidelně? Moc pravidelně ne. Teď jako po delší době, že jsme se chtěli jít podívat. A jak to, že jste šli dneska zrovna? Tak. No tak jako dneska je boj o Sudety, že jo, vlastně komu to patří. Boj o Sudety. Jo, jako na derby. Na derby. Klobáska bílá, tam si kouda, jo. 9,5 z 10. To je dobrý docela, jo. Jako. Čekal jsem, že tady bude stát tak 180, ale stojí kilčo, jak úplně paráda. A kolik stojí vůbec vstup na fotbal tady? Dvě čila. Což mi připadá úplně jako adekvátní cena. Jo. 200, no, ne. Pohodička. Když to je jako, co za 2 kila v dnešní době. No, nejdeš ani do kina, víc, za 2 kila. No, jako ani ne, no. To je jasný, no. A přitom vlastně lepší zážitek než v kině, to si budem, ne? No jo, zafandíš si. Tak záleží, jak který film, jako no, a jak který zápas, ale. Jak jste prohráli v Jablonci, no. Byla zima ještě. No. Já jsem na tebe nějak zvládal. No. A ty si po mně vyskočil přes ten plot, ty vole. Co blázíš, ty si mě pleteš někým. Ne, určitě ne, vole. Co to je za rok, jako, nebo? Jo, pamatuju. Tak bylo euforie, prostě víš co, ne, ty vole. Jo. Pak nevím, jako. Jako já jsem tady na tomhle docela háklivý, když někdo jako... Protože jako nikdo se na to nevyjebe, že jo, a pak ti tady někdo nadává, já fakt nevím, si to nepamatuju, jako, že... Ale Jablonci zima, zní to jako ty Indíci, zní, že by se to mohlo stát, jako. No. Že to je dobrý, to vůbec nebylo, jako, já jsem se byl vždycky koukat, když jsem byl zraněný a to bylo úplně dead, jako, tam bylo 30 lidí a teďka tady vidíš nějaký hloučky a jako lidi v merči, jako, obrovský posun, jako. A jasně, nebude tady prostě 12 000 lidí a ten stadion nespadne, jako, jo, ale na to, jak to tady fungovalo, tak fakt, jako, klobouk dolů, jako. Nikdo si nebude chtít koupit něco, co je neviditelný, šedivý, neambiciozní. Hmm. Takže z toho pohledu musím říct, že nám tohle jednoznačně pomohlo a od té doby, co jsme vykopli tu klubovou identitu, tu novou klubovou identitu, tak musím říct, že ten zájem ze strany těch investorů se výrazně navýšil. Takže musím si říct, že tohle se nám povedlo i v tomhle směru. Mm-hmm. A k těm sponzorům nebo potažmo investorům pro klub, jako je Teplice, jak tohle funguje? Jako, je to reálný třeba? Jako... Sehnat tady na severu partnery je relativně složitý, ale zase ten obrovský majitel nás spíš vidí jako sociální odpovědnost, nevidí nás jako profesionální klub, do kterého by chtěl pumpovat peníze a hrát Ligu mistrů, což by teoreticky finančně jako zvládl, ale vidí to trošku jinak. A my jsme vlastně teď v nějaké fázi, kdy hledáme toho strategického partnera nebo nového majitele. Věřím tomu, že to není tak daleko, že bychom mohli být úspěšní. Uvidíme, potřebujeme ještě nějaký čas. Ahoj, čau. Jak to jde, dobrý? Jsem to utrhnul, ale dobrý, jako. Fandíte?